Asi by bylo dobře popsat tu trasu, kterou máme připravenou, protože jsme dlouho uvažovali zejména nad délkou té trasy, protože celá řada zejména těch starších seniorů už má zdravotní problémy, které je do určité míry limitují v tom, jakou zátěž můžou podstoupit, takže jsme z toho neudělali klasický pochod, ale udělali jsme to spíš jako procházku za krásami Prahy. Vybrali jsme 5 stanovišť, které jsou do určité míry rovnoměrně teda zastoupený nebo rovnoměrně rozmístěný po trase z Letný přes Pražský hrad, přes Petřín na Kampu. Cíl vlastně toho našeho pochodu je v Tyršově domě, kde budeme mít ještě nějaké další povídání. Bych vlastně nejdřív řekl něco asi o té organizaci Senior Fitness, protože my vlastně tuhle tu akci připravujeme k 5. výročí naší činnosti. Senior Fitness je vlastně občanský sdružení, který se zaměřuje na tělovýchovnou aktivizaci lidí od 50 výš, s tím, že ta hlavní aktivita je vlastně ve spolupráci s jedním z doktorů motolské nemocnice, pan doktor Matouš, společně se svojí maminkou a ještě svýho času s paní Mojžíšovou vlastně připravili celou řadu cvičení, které jsou vhodné pro úplně každého člověka bez ohledu na to, v jakém je zdravotním stavu. A celá vlastně ta naše aktivita je v současné době nabízená po území celé Prahy. Vlastně dneska cvičíme na 22 cvičebních místech s tím, že pravidelně se cvičí minimálně jednou v týdnu a na celý řadě míst se cvičí dvakrát. Cvičím pro Senior Fitness 4 roky. Tady mám 2 cvičenky, které chodí od prvopočátku. Střešovic cvičí Maruška a Zdena. Kdyby vám o cvičení mohli říct něco víc? Tak já první, jak jsem se dozvěděla o tomhle cvičení od sestry, tak jsem začala chodit a pak jsem to řekla i dál svým kamarádkám. Cvičení se nám strašně líbí, chodíme tam strašně rádi. Honza, který nás cvičí strašně pěkně, na každou hodinu je pěkně připravený. A i na našem těle je to vidět. Teďka řeknu kamarádka, že by něco taky řekla. No, tak já myslím, že Maruška to tak nějak řekla, že všichni chodíme rádi, jsme výborná parta a cvičení je moc pěkný, proložený jogou, krásné cvičení, dýchání, procvičujeme a chodíme, i když to vyjde, rádi 2x týdně, takže pondělí, čtvrtky. Všem můžeme doporučit, nejen pro tělo, pro ducha, ale pro všechno. Chodí nás pondělí až kolem 30, 25, čtvrtky jsou novější, tak kolem 15 až 20. A podle toho, jak prostě někdo vyjde, nevyjde, je sezona. No, o prázdninách cvičíme v pondělí, říkal pán Honza, že budeme cvičit v pondělí, takže se těšíme a doporučujeme všem seniorkám cvičit. Ano, i seniorům samozřejmě. Jaká je asi tak věková kategorie těch lidí, kteří tam chodí cvičit? No, kategorie je tak u těch 50, nebo 60 až do 80, asi až přes 80. Až, no, hodně i starší, ale jsou strašně pohyblivý teda. To je, i mladí by to nedokázali, co dovedou krásně cvičit. Takže připravíme se. Tancuj, tancuj, vykrůcaj, vykrůcaj, jen tu věcku, nezrůcaj, nezrůcaj, dobrá věc. Ta aktivita, která se nabízí dneska, která je spojená vlastně s tím chozením s holema, vychází z toho, že tahle činnost, která je určitě moc zajímavá, už je tady známá více jak 10 let, je pořád vnímaná spíš jako něco módního, ale přitom se jedná o prostě neobyčejně prospěšnou tělovýchovnou aktivitu, a protože většina lidí sice má, nebo část těch lidí, kteří mají hole, vlastně nevědí, jak se s nima správně má chodit, tak jsme se rozhodli, že ve spolupráci s 2 organizacemi, které nám vlastně pomůžou, zejména tím, že zapůjčíme lidem hole, takže budeme ty lidi
nějakým způsobem seznamovat s tím, jak by se s těma holema mělo správně pracovat. Protože máme celou řadu dalších seniorských partnerských organizací, se kterými spolupracujeme na jiných činnostech, tak jsme se domluvili na tom, že se pokusíme vlastně tu osvětu v těch činnostech v tom pochodu s těma holema vlastně takhle rozšiřovat co možná nejvíc. Předběžně jsme se domluvili na tom, že bychom chtěli dělat dvě takovéhle akce v průběhu roku, takže druhou bychom chtěli ještě někdy na koncem září zrealizovat ještě jednou tady v Praze. Z firmy Senior Help zabýváme se norským chozením, což je nordic walking. Převážně učíme seniory aktivnímu způsobu života, aby vlastně nezůstali po aktivním období vlastně neaktivní. Tyto akce jsou výhodné hlavně proto, že se scházejí, mohou různě spolupracovat, chodit na různé aktivity a naším úkolem je hlavně, aby se hýbali, k čemuž je nejlepší v tomto věku nebo v tomhle životním stádiu chůze. A my jim pomáháme vlastně najít takový aktivnější způsob chůze, k tomu jsou nordic walking půlky, které se připevní na ruce a můžeme vyrazit. Se dávej u potoka, holka, modrooka, nesedávej tam. V potoce se voda točí podle mele, tvoje oči, holka, modrooka, nesedávej tam.